Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u tohle videa. Tohle bude takový kratěvčký video, už jenom podle toho, jakou vidíte dílku. Jedná se o to, že jsem dostal přístup na hru Blitzkrieg 3. Je to na Steamu hra a je to strategie z druhé světové války. A já jsem nikdy úplně jako strategiím neholdoval, nikdy jsem je neuměl, možná je to i díky mojí mozkové kapacitě, ale chtěl jsem to zkusit teda zahrát, když už jsem dostal tu nabídku a obdržel jsem tento kód s tím, že bych třeba mohl to vyzkoušet, mohl bych třeba ukázat vám a hlavně pro vás, který tuhle hru nějakým způsobem hrajou nebo uh, mají na ní zálusk, tak vydávám rychle tohleto video z jednoho prostých důvodu a to je proto, že mi běží pětidenní promokód k této hře a, a to je ten, že pokud máte zájem o tuhle hru a zvažujete jí koupy, tak vám můžu ušetřit peníze. Jde o to, že když napíšete promokod mikecase.cz do linku, který bude v popisku videa, tak tu hru budete mít o 30% levnější. Já si myslím, že 30% levnější už je dobrý. Uh, ano, je to tady trošku jako, že si tady hrajou na, na svém vlastním písečku, ale jenom vám chci říct a upřímně řečeno, nemám s toho ani korunu, když vy to koupíte, jo, abyste to věděli. Je, je to čistě o to, že já jsem vlastně tu hru dostal zadarmo, s tím, že vám ji můžu uh, produkovat. Jenom chci říct, dneska máme 2.8., dávám vlastně možnost mít 30% slevu po dobu 5 dnů, takže si spočítejte na následujících 5 dnů. Když dáte uh, .cz, uh, do linku, kde, který bude v popisku videa, tak tu hru budete mít o 30% levnější. Jak už jsem říkal, je to hra Blitzkrieg 3, je to strategie z druhé světové války. Jako mám za sebou zatím jenom Lehký začátek, aby mi to ukázalo, co můžu, co nemůžu a tak dále. Ovládal jsem KV-2, je to hrozná prdele, prostě je tam foukat na ránu. Jako musím říct, že bude to na delší chvíle a... ale věřím, že by mě to třeba nějakou dobu mohlo zabavit. Další velký plus, co je, že ta hra je kompletně v češtině. To je věc, která si myslím, že hodně velkým plus pro spoustu, spoustu hráčů a třeba i mladších hráčů. Další věc, která se mi na tomhle líbí, je, že by to mělo mít multiplayer. Uh, což je úplně super, já doufám, že si to pořídí Guláš nebo někdo z mých blížších a pak je prostě na streamu, budeme fajtit proti sobě online. Myslím, že by to mohla být docela dobrá prdel. Uh, přece jenom proti umělý inteligenci hrát je takový a ah, jako neříkám, že to není těžký, je, že jo, ale tady je to takový to, že máte ty vnitřní pocity, že porážíte někoho, koho znáte a komu se můžete vy, vytlemit do ksichtu, teda doufám, že se nikdo nevytlemí mě. Takže asi jde o tohle, že prostě já jsem, mám za sebou nějakou první první misi nebo prostě zkoušku, zkoušku a pak se tady můžu takhle nakliknout. Uh, tady mám vozidla, které si můžu sebou vzít, uh, tady mi to píše úkol mise, co mám udělat uh, a já vlastně tady mám 200 bodů a do těch 200 bodů si můžu naklikat... Uh, tady prostě osádku nebo posádku, co tam chci, takže to si můžu dát TDčko, SU-76, známe z Vodka, uh, můžu si dát nějaký lehké vozidlo, uh, můžu si dát uh, pěchotní četa, anebo si můžu dát lehký tank. Lehký tank je docela dobrý, už jsem zjistil v tom, že vám to umí docela svítit uh, a Ať vidíte samozřejmě ten render dál a něco vydržíte, jo, něco malinko, takže můžete jako prospotit prostě lehký tanky z vodka. No a pak samozřejmě si tam naskáčete prostě uh, tu, tu pěchotní četu plus tady máte nějaký nálety, který si tam můžete naklikat. Jako je s tím jako hodně si s tím člověk může vyhrát a není to jen takový, jako, že prostě naklikáte a děj se vůle boží. Myslím si, že je to hra, u které musíte trošičku zapřemýšlet. Takže si myslím, že prvních pár mých her bude takový, že uh, schořím jak papír, než úplně přijdu na tu systematičnost a hlavně na to myšlení té strategické hry, protože já úplně tak jako strategicky neumím myslet. Takže tohle to je takhle. Uh, ještě jednou zopakuju, v popisku link na hru, v popisku i link, kam můžete dát promokód, který zní teda mikecase.cz. Nemám z toho ani korunu, jenom kdyby náhodou někdo chtěl lejpat, opravdu z toho nemám ani kačku. Vám jsou ušetření prostě 30%, což je prostě krásný, jinak ta hra stojí, myslím, 30 Eček, když to ušetříte prostě 30%, tak je to krásná částka. Takže kdo má takovýhle zálusk, tak určitě může pořizovat a já tuhle tu hru udělám 3.8. 3.8. Od večer zhruba si tam zahrajeme hodinku, hodinku a půl, vyzkoušíme, koukneme se. Po případě, pokud už to mrskáte nějakým způsobem a chtěli byste mi říct nějaký novinky nebo nějaký fígle, co a jak, na který by mi třeba dlouhou dobu trvalo uh, na ně přijít, tak budu dát, pokud přijdete na chat a svěříte se a třeba tímhle tím podáme dál. Takže jo, tímhle uh, bych to uzavřel. A jenom ještě na rychlovku, kdo tohle to koukáte, tak zhruba za hodinku bude, bude Hon na Majka. Takže můžete se pokud nevíte, co je na Majka, na mém kanále najdi Hon na Majka, si si go. Jdem na to, budu se na vás těšit, mějte se hezky a čus.